Cestu k výrazně rychlejšímu zpracování dat v optických kvantových počítačích otevřel experiment vědců, kteří jako první na světě provedli v laboratorních podmínkách nelineární měření propagujícího se elektromagnetického pole. To je klíčem k sestrojení superrychlých optických kvantových počítačů. Unikátní experiment provedli vědci z Univerzity v Tokiu a Univerzity Palackého v Olomouci spolu s dalšími týmy z Austrálie.